FOSFA, generální partner českého olympijského týmu a sponzor pořadu. Není to jenom obrovské sportovní umění, ale i, tak bych řekl, herectví. Ten projev, tanec, všechno v tom jednom. Přivedl jsem Michala k ledu a chtěl jsem, aby se naučil bruslit, protože chtěl hrát hokej. No a tak nějak to u toho zůstalo a pak samozřejmě, když se chodí na jeden stadion, tak i ta dcera Eliška zůstala u toho krasobruslí. K mým snem byla olympiáda, takže to byl ten hlavní největší sen, který jsem měla. Na té cestě za těma úspěchama mě v podstatě pomohla nejvíc asi rodina. Rodina je prostě základ. Táta bruslil kdysi, brácha bruslí a bruslím, takže v podstatě u nás to bylo odjakživa to bruslení. Trénovat svoji dceru je teda hrozně těžký, protože se musím naučit oddělit trénink a sport od domácnosti. Snažíme se oddělovat tu sportovní a rodinnou stránku. Samozřejmě občas to úplně nejde, je to hodně složitý, ale snažíme se to teďkom nějak rozdělit a myslím si, že v posledních letech nám to docela jde. Jako krasobruslařku mě definují určitě skoky, odjakživa, a určitě ta houževnatost toho, že ještě v mých letech stále krasobruslím tady v Česku. Při těch skocích se mě v podstatě nehoní hlavou vůbec nic, protože je to tak rychlej moment, kdy vlastně člověk ani nemůže nad ničím moc přemýšlet, jestli udělá dvě otočky, tři otočky, to už prostě předem je daný. Tenhle sport je určitě drsný v tom, že vlastně musíme si udržet nějakou figuru, musíme umět právě ty skoky, takže musíme mít sílu, musíme být ale i vlastně pružný, aby jsme mohli potom udělat různé piruety, různé váhy a všelijaký pozice, které k tomu krasobruslení patří. Takže taková všestrannost. Řekla bych, že každý sportovec si najde nějaký zlomový moment a právě o tom to je, jestli ho dokáže překonat. Samozřejmě byly tam i nějaké úrazy, ať už je to zlomený kotník nebo taková menší operace kotníku. U mě určitě právě tady ta vyzrálost právě přišla teďkom v těch pozdních letech, takže u mě se to projevilo až, dejme tomu, ve 22. Některé holky jsou v nejlepších letech, mezi 15 až 17 lety vyhrávají olympijské hry, ale pak jsou právě takové bruslařky, které byly na tom vrcholu až po té 20 nebo v 25, někteří i v 30. No ten krásně projel, ten krásně odklouzl do výjezdu. To je ono. Já si prvotně myslím, že ta filozofie toho trenéra je, když se začíná u malých dětí, tak aby tam jsme je přivedli k tomu sportu, k tomu pohybu, je tam fair play, to si myslím, že do života určitě se hodí. Když si ho pošleš pěkně na ten oblouk, tak tam není žádný problém, to odklouzne výjezd a super. Eliščiny pozitivní stránky vidím v tom, že opravdu už je dospělou krasobruslařkou, tak se naučila pracovat hodně i sama. To si myslím, že je obrovský posun a to ji žene dopředu, aby pokračovala ještě dál, že se pořád cítí, že to může být ještě lepší. Ale potřebovali bychom, kdyby zlepšila víc zapracovala třeba na tom projevu, nebo kdyby to ze sebe dostala ještě víc, to je taková trošku jako jediná stránka, která nám ještě malinko tam chybí. Na olympijské hry pojedou jak Michal, tak Eliška. Je to možná takový trošku příběh pro mě. Toto je opravdu takový vrchol, možná jak trenérské, tak ale takový příběh toho, že oba sourozenci se zúčastní jedněch olympijských her. Ale chci předávat ty zkušenosti a pomaličku, až Eliška třeba skončí a Michal skončí,
tak abych jim to mohl třeba nějakým způsobem předat a mít tu radost. A to bude ten největší asi sen, mít tu radost, že oni se budou na tom podílet dál a budou vychovávat další reprezentanty. Mám v podstatě motto takový, že prostě to nikdy nevzdávat. Vždycky tam nějaký ten cíl je a pokud si za ním půjdu, tak je dosažitelný. FOSFA, generální partner Českého olympijského týmu a sponzor pořadu.